Podíváme se? Jo. Ty vytáhni. To je těžké. Yeah. I nálepky. Bonbonky nám k tomu přišly. Top Gal. A rozvrh hodin. Se najde rozvrh hodin v tom? Tam je taky. Nálepky. A karta. Ochutnávková karta. 50 korun bonusového kreditu. A to se vyplatí. Přišla nám taková kočičková, takovou si Balinka vybrala. Máme tady jednu kapsu, druhou kapsu a třetí kapsu. Ano, tady můžeme měnit kočičky. Každý den jinou. A tady máme ještě pláštěnku. Na batoh? Ano, kdyby náhodou začalo pršet. Viď? A co tam máme ještě? Mám tu ještě další kapsu. Co to je? Pouzdro. Pouzdro nám přišlo. Jo, a mám tu ještě další kapsu. Ano. Taky kočičkové. S rozvrhem. Krásné. Akorát do první třídy, že? Jo. To bracha má taky. Od Top Galu aktovku. A jsme s ní velmi spokojeni. Postav se. Jo. Tady máme. Tady si dá flašku na pití, kterou ještě nemáme, že? Co děláš? Tak postav se. Tak zapni si to vepředu, aby nám to neklouzelo. Tak, otoč se. Srdíčko nám k tomu přišlo, že? A teď ukážeme, když bude pršet. Tady máme pláštěnku, kterou si tady nahoře připneme. A nám to neklouže. Pěkně. To tam navlečeme. Tak, a už nám nezmokne. Tak. A to zase sundáme. Odepneme a schováme tady do toho pytlíčku. Tak, máme to schované. A tady si to pěkně můžeme. Připnout. A může to nosit sebou. No. Tady máme obrázky, které si nalepí na sešity, které teprve koupíme, že? Nebo paní Čelka je koupí? My je koupíme jenom obálek. Tak jo, tak se mějte a v dalším videu vám ukážeme, co všechno budeme potřebovat do první třídy. Tak ahoj! Ahoj!